Hello, já jsem Gottvi a vítejte u prvního videa z hry Company of Heroes 2. To je další hra, která bude jakoby nahrazovat na mém kanále teďka Řím Total War. Velice pravděpodobně teda, pokud se nám to tady ještě bude dařit, pokud se to všechno celé nepokazí a uvidím, jak to všechno poběží a tak. To první video bude takové nějaké jakoby ten oťukávací, řekněme, protože si nejsem úplně jistý, jak moc mám vyvážit zvuk a tak dále, grafiku a tak. Bude to tady to všechno ohledu jakoby takové zajímavé a uvidíme, jak to celkově půjde. Původně jsem se rozhodoval v podstatě mezi Company of Heroes 1 a 2, jakoby hlavně, mezi tím, co chci dělat, natáčet jako delší. Myslel jsem spíš, že jedničku, jenže ta jednička prostě si rozhodla, že s Bandicamem nebude spolupracovat prostě vůbec, že prostě nebudou kamarádi. Byli na sebe zlí, no prostě vůbec to nefungovalo spolu, ať jsem zkoušel, co jsem zkoušel, takže prostě to nešlo. A dvojka šla v pohodě, tak z tohoto hledu nakonec ta volba byla jasná, i když právě raději bych asi tu jedničku, ale tak z té dvojky jsem zase toho neodehrál tolik, takže v tomhle hledu je to taky dobré. Trochu pro mě jako ten Řím Total War 2, který jsem taky hrál v podstatě poprvé, když jsem to natáčel, tak tady to nehraju poprvé, ale odehrál jsem toho strašně málo, až to v jedničce jsem to odehrál docela dost, ale zase už strašně před dlouhou dobou, takže bych si skoro radši zahrál tu jedničku. Ale jak jsem říkal, bohužel to tak nepůjde. Takže vybereme si kampaň, tady je jenom v podstatě jedna kampaň, tady to je, musíte mít DLCčko, ono by se to tady ta hra tak trošku, i jeden z důvodů, proč bych radši tu jedničku hrál, je to, že dvojka by se nemusela jmenovat vůbec Company of Heroes, ale Company of DLCs, protože těch DLCček je tady tak strašně moc, a se něco diví, když se kouknete, tak tady tu hru vydává Sega. A Sega vydává třeba i sérii Total War. Pokud jste se koukali teďka na Řím, nebo na Attilu, nebo na ten nový Warhammer, tak s těmi DLCčky to neskutečná prasána, a tady v tom Company of Heroes je to taky, a ještě vám to tady cpou všude do menu, a to vypadá jako, že jo, si to můžu spustit, zahrát si to, jo, tyjo, a potom přijedete a koupit. Cože? No a tak, takových věcí je to tady plný, jo. Takže tady už jenom z tady toho mi ta dvojka není moc sympatická, ale nějak to budeme muset vydržet, a pokud můžeme si toho nevšímat. Takže spustíme kampaň, tady je v podstatě jenom jedna kampaň, když nebude počítat právě tu DLC kampaň, kterou jsme už okoukli a kterou si musíme zakoupit. A ta kampaň je za Sověty. Začínáme ve Stalingradu, Stalingradské nádraží. Já když jsem to hrál tu dvojku poprvé, tak jsem hrál na standardní, takže mám všude ty hvězdy, teda ne všude, jo máme, no, se to chytro, až to načte. Takže teď bych skoro dal i tu těžkou, na těžkou to bude těžké, jak už ten název napovídá, a ono na ty videa to asi není úplně ideální, protože je možnost, že ty mise jsou docela jakoby delší, je možnost, že se mi to třeba nějak nepodaří a to, takže možná to bude třeba to ukládat v průběhu, myslím, že to tady jde, víš, se to určitě šlo. Tady by to mělo být snad taky v průběhu, myslíš, že jde ukládat, a nejsem si úplně tím jistý. No, zkusíme to prostě na tu těžkou a budeme doufat, že to nějak vydržím, protože nejsme Sarabové, tak to nějak snad zvládneme. Takže září 1942, Stalingrad, Svaz sovětských socialistických republik. Německo, zkráceně SSR, podepsali roku 1939 před invazí do Polska smlouvu o neútočení. Jejich spojenectví však nemělo dlouhého trvání. Ona smlouva o útočení není úplně takový spojenectví, ale budíš, na to kašleme. V létě roku 1941 zahájil Hitler operaci Barbarossa, při které 4 miliony německých vojáků vtrhli na území Sovětského svazu po linii, jejíž délka přesahovala 3000 km. V prvních měsících Barbarossy se Stalin a jeho generálové snažili na rychlo vybudovat obranu, přesto však Němci zanedlouho pronikli až příliš hluboko do rozlehlé země ochráněné početnou armádou a vražednou zimou. Na podzim roku 1942 se německá vojska dostala ke Stalingradu, nyní Volgogradu, jakoby v dnešní době, protože už Stalin není úplně jako v oblibě, tak se to jmenuje Volgograd. Město však nebylo ani zdaleka bezbrané. Lev Isakovič se na břehu řeky Volhy setkal s tisícovkami odvedenců, které pak vedl na pomoc oblženému městu. Rudá armáda, námořnictvo i celý sovětský lid musí bojovat o každou píď sovětské půdy, bojovat do poslední kapky krve za naše města a vesnice. Kupředu za vítězstvím! Josef Stalin. Tak. No,
Sega, to už jsme viděli. Ono původně to mělo vydávalo THQ, ale zkrachovalo a tak se to dostalo do ruky Seze? Prostě Sega to dostala do ruky a je to dobrý z toho, že to vydává aspoň. Ale v čem to není dobrý, je super ty DLCčka. To je ještě příběh. Lev Abramovich Isakovich have been found guilty of crimes against the state. The punishment is death. Tak, byl ten úvod. Jakoby k tomu příběhu, tady sledujeme příběh jakoby sovětského vojáka. Právě od toho Stalingradu až k Berlínu. A jak se jakoby vyvine ta jeho pozice. Od počátku až ke konci, no. Tady jakoby na to vzpomínají, víte, že 1952 nějaký gulag nebo něco a ono tady bude vyslýchat a právě to, jak ho vyslýchá, tak jsou ty mise trochu jako v Mafii jedničce, tam to bylo taky jako podobné, že jo. Lev Abramovich Isakovich. Блядь, сукин сын! I come all the way from Moscow to this remote piss hole, and this is how you greet your old commanding officer? What do you want from me, Colonel? I wanted to show you something. Recognize this? What you wrote on these pages could condemn a man several times over. But before that happens, comrade, first I need to know the truth. Už se to nepoznali, tak tam byl právě ten Stalingrad a břeh Stalingradu a Volha, přes kterou se budeme teď. No, však uvidíte. Já doufám, že ten zvuk nebude nějak moc nahlas. To by bylo nepříjemné. To ještě pro jistotu stiším a potom už tak tu dalších videí dám víc nahlas. Tu hudbu asi trochu stiším. Ono asi i tu střelbu, protože ono, jako normálně to bude v pohodě, ale když a bude tam kulomet, tak to... Takže na to si musím dát pozor. Stiskej cokoliv, no, co stisknu na F4, no. Ne, to nebudu stiskávat.
Pokud jste hráli Call of Duty 1 nebo sleduje moje videa z ní, tak myslím, že vám tady to musí být povědomé už úplně ihned. Prakticky úplně ihned, protože to je v podstatě ta samá mise, jako byla v Call of Duty 1, akorát, že tady jsme ve strategii a ne ve střílečce. Jsou dostali a řídilo to. Ten dubbing trošku připomíná Metro 2033, to tady není. Postanku T34. Nějak ono, je to přesně jako v tom Call of Duty, že? Tam jste taky šli a neměli, jenom každý druhý měl pušku, ale jste zrovna neměli. A ono jako se to zdá jako kravina, ale těch pušek bylo málo, lidí bylo hodně a taky při tady tomu útoku, že jo, na Stalingrad se počítalo s tím, že hromada lidí umře, což taky, že jo. A když prostě hromada lidí umřela, tak stejně jste si mohli v pohodě, nebylo potřeba těch zbraní, protože půlka umřela, potom by tam zbytečně zbylo, hlavně už tady strašně moc bych tam zbylo těch zbraní navíc. A takhle si prostě to vzali od těch mrtvů v pohodě, že není problém. No, teď nás to v podstatě učí, to je takový jakoby tutoriál tady to. Když se máme kryt za objekty, když se kryjeme za objekty, tak máme jakoby mnohem lepší kryt, pochopitelně, to zní logicky, ale hodně větší obranu, oni nás těžko jako zabijí a oni, když nemají ten kryt, tak je snadno zabijem. Třeba tady ty nemají, tak ty zabijem úplně snadno. Tady ty mají poloviční kryt, když je to žlutý, tak je to poloviční kryt, když je zelený, tak je to jakoby ten nejlepší kryt, plný kryt, tak tam jste úplně v pohodě. A ještě jsou pak, vlastně tady asi to není, jo, ještě tady to asi není. Vyloženě, že v jedničce se ještě třeba bylo, že byl ještě červený kryt, v podstatě a to nebylo nic, to byla otevřená plocha, to bylo úplně to nejhorší, v podstatě jakoby silnice nebo něco takového, tak tam vás úplně masakrovali, úplně brutálně. To tady myslím, že není, tady vidíme, že může jako být bez krytu, že to je takhle šitý vidět. Asi to teď úplně nepamatuju, ale to víte, že jsme tady v krytu, tak drhtíme úplně bez problémů, oni jsou tady jaký v krytu, takže já se budu muset napadnout do boku. A nebo utečou sami, bez toho, když se musel napadnout, tak dobrý. A to je jenom jak je toto tutoriál, tak je to strašně lehký, že jo, začátek. Lieutenant Isakovic, you will lead the assault. Charge from the docks to the square. Once it's clear, we can bring in support to help crush the German armor that is sure to be waiting. The fascists are well dug in, but their persistence is no match for Soviet zeal and our overwhelming numbers. Do not be discouraged by a few losses. Kill these fascists and show no mercy. Dobrými ztrátami. Jste v pohodě, tím se nechte rozrušit drobnými. 50% totiž jsou v sovětské svazu dobré ztráty. Možná ještě více než 50%. No. To je opravdu chytré. No, naběhneme všichni na MG42 a hromadu těch nepřátel zákopů, tak se to přesně dělá. Samozřejmě dělat nebudeme a i kdyby mi to neříkal, tak bych to nedělal, že jo. Teď mi to vyloženě neříká, co mám dělat. To je hodně podobně, jako byla třeba ta první mise Manowar. Tam vám to taky říkal, tady nesmíš, běž do krytu, teď napadni z boku, pak po ním hodí rád, to v podstatě to samé. A ještě pro jistotu, ne, tohle ne, nečíst, ani restartu už vůbec ne, ještě o něco snížím tu hlasitu z těch efektů. Takže se mi vůbec nelíbí, jak je to nahlas. Dané jednotky, super. Vlastně to se nebude hodit. Tady máte jakoby schopnosti, kde si můžete, ono to má, potřebujete na to na to potřebujete zdroje, ale tady v té misi to ještě jakoby není, protože tady máte jenom ten populační limit, že tomu jakoby, že tomu vadí, ale jinak je to v pohodě. A ono se to samozřejmě dobíjí, většinou to na nějakou chvíli a můžete to takhle použít jenom na tu chvilku. A mám vůbec nějaký, co mají granáty? Vy to říká, ať použiju granát, ale jako dobrý, ne? Jako žádný granát nemám, ale to mi určitě potom ještě ukáže. No, teď se to objevilo. Já když zabiju tady ty po straně, že jo, pak se dostanu tady k té dodávce a tam už snad dohodím si.
musíme nechat jako, ať tě tady zabijou. Dobrý. Teď on má, ne, tady jsem asi nevidím palebný pole, ale on ho má nějak jakože takhle, on se může ještě s tím utočit, ale jakoby má tady jiné starosti. No, granát, teď se dostaneme za ně, oni se stáhnou pravděpodobně, no, ano. Pokud by se nestáhli, tak bychom je zabili tím kulometem, on se dá zabrat, myslím, že ne, nedá, jak jsme začali tím granátem, tak se nedá. Nikdy by se měl dát i tak, když tam hodíme ten granát, to je spíš jakoby to musí udělat. Nějak můžete si všimnout, že já když prostě jedu a mám vybraný 2 jednotky, tak jakoby ten kryt, není to tak dobrý, jakoby ten kryt. Že jakoby to tam hodí a nedá to tak přesně, když jsem takhle, tak úplně přesně, když mám 1 jednotku, vidím prostě, to tak vidím, že nejím přesně, a když mám 1, tak mi to úplně krásně koukne, kam si ty moji stoupnou a tak. Už tady jsou dost zraněný a ještě ztráty nemám, tak ještě to není tak špatný. A tady ty už třeba ztráty mají a ono to pak, až jakoby tady budu mít dostatek těch lidí, málo jich teda, tak si budu moct zavolat zase další tady ty. To má 9, jakoby, bere mi to 9 z toho. 9 z toho populačního limitu a až ho prostě, až ho budeme mít zase místo, když nám tady náhodou by umřeli všichni, tak si můžeme zvolat další. Sakra, tady jsem trošku v pasti. Tak já tam hodím granát. Schovám se. To nebylo úplně špatný ten granát, ale můžu být i lepší. Tady ty už jsou hodně zkušení, tak bych úplně jako nechtěl, aby umřeli. A ano, my můžu dát vylepšení už. No tady tím akorát lesou. Myslím, že jsou si na naše, co? Jo, vy už to máte, jo, toho špagína, já jsem si, že už tě nemáte. To je dobré. No i to tady zvládnete nějak. Zabijete, že jo, zabijte tady toho taky. No, tak tamhle tu se neprojdu. Ty už je poslední, jo. Hele, teď je můžu akorát... Wow, to byl asi minomet. No, tady zabil. Tady to nemůžu jít, že jo, tam je... Jo, oni tady oklíčený jsou a zabíjí je tam. Tady... Trošku pokusím. A jestli můžu rychle vybírat, je. Až bych musel, no, minomet tady tam spolu. Až bych musel nějak jakoby zdlouhavě to udělat. Ale nevím, tady toho samotného, to nevím zatím tolik. Wow, tady ještě se jako mečík, to chodí řídit. A kde jsou ty minomety? No, to bych tak viděl. Tady je kryt, dobrý, tak to použiju. Au, sakra. Tady to není jako úplně kulomet, to je jenom jako, že mají vylepšený kulomet. A dost nás tady zasekávají. To myslím, že bych ho mohl i zabrat. Ne, on je mimo mapu a teď se to buglo. Dobrý, no, tak to nic. Já můžu využít opět toho granátu, on mi bere jakoby munici, tady to zdroj munice, ale to něco mám dost, takže to není takový problém. Jo, se čeká. Tady ty naše mají tady výborný kryt, tak je to dobrý. Teď zkusím postřílet s nimi. Víte, hele, teď ho můžu sebrat ten kulomet. Když je takhle jakoby malý, tak ho můžu sebrat a oni potom se velice zvýší plavná síla. Tak to udělám. Když jakoby se nezničí a teď budu úplně kalit, úplně strašně moc. To je velmi dobrý, ale musím se posouvat, protože když tady zůstanu na místě, tak mě ten minometr seká. Ale já nevím přesně kde je. Tady jsou děla, ale kde je ten minomet, nebo jsou to, tady to dělá Spider, není určitě houfnice. Někde musí být minomet, už jsme se dostali úplně k ním. Tady zachráníme. Pak se dostaneme k těm houfnicím a bude. No, teď už jsme tady, sakra. Není problém. No právě tady můžete jít do budov a to oni tady se dělají, ty tady postřímáš tu hufnici.
Get the wounded to the boats. Když se teda zkusím nějak dostat do krytu. Tu jich je tady trošku hodně. Tak, takhle jsme jedno dělo, kulomet je po něm. Jo, tady ten kulomet, ten těžký kulomet sebrat nemůžu, protože to tam se neumožňuje, normálně bych mohl jít zabrat i to dělo. Ale to taky teď tady nemůžu. Jo, opět to tam se neumožňuje, ale takže když to nevyberete jakoby jednotlivě, tak je to trošku horší. To jejich vybírání krytů. To nás nezastaví. Střílíte toho kulmečíka, ten je důležitý. Sakra, ne. Je nebezpečný, jsem chtěl říct. Paráda, teď můžu vzít ten kulomet zase. Teďka, když myslím, že nedá tady. Úplně můžu přeskakovat i zdi. Ty naše jednotky, když jim takhle jakoby na to klikneme, vidíte, jak je tam ta šipka, tak už oni jako jim nařídíte, ať přeskočí se. Tudy ne, tady je moc kulometů, to nechci naběhnout na ně. Ne, nepřeskakujte. Já potřebuji je vzít a trošku dostat do boku jim. Ano, to přesně tohleto ne, jak ty nabíháte. Jinak ještě k těm kulometům, oni se dělají v podstatě jakoby na dva druhy, těžký a lehký. Tady ty třeba, co mají ty v těch rukách a to, tak to jsou právě ty lehký. A těžký jsou takový, který se musí nejdřív rozložit a až potom s nimi můžete střílet. Ale zase mají větší palnou sílu než ty lehký. Jsou takový lepší. Ale nejsou právě tak mobilní, tak univerzální, tamhle. Tank, sakra penze. Se snažím. To říkají, že nemůžeme poškodit to. Musíme ještě němi zdrhnout. A oni nám potom dají něco na to, aby ho zničili. Protože má dva vítězný znaky, takže se s ním nejplatí moc zahrávat. Když nemáme my tanky. Jo, mají tady někde proti nějaký dělo, tak my ho sebereme. No. A použijeme ho proti ním, ale kde je, to teda nevím. No, až tady, pak 40, že? Ono 7 pak 40, v podstatě to samé dělo, co má to penze 4, ale proti nějaký podobě. Tak snad není. Podíváme mu trošku na zubek. Oni nám teď jako pomáhá ten počítač, že tady šoupe hromadu těch vojáků a oni jsou skoro k ničemu, ale něco tady dělají a minimálně zdržují nepřátelé, což je dobrý. A tady ta tovární hala je úplně, no není úplně ideální, sakra, jsem myslel, že bude ideální, neutolká nebude. Tady určitě nemůžu jít, tady je ten Panzer. Tady mají těžké pozice, no tady to nepůjde nikde bez strát, protože tady mají všude ty komety, tady mají právě ten těžký kulomet. To je úplná sevražda, to vypadá to skladiště úplně jako ještě nejlíp z toho všeho. Jo, oni to říká, že máme jít tudy, tady tou vodou. No tak dobře, no. Vidíme ten kouřový granát. No tak když máte vybraný hodně jednotek a použijete tu schopnost, tak ono se to použije, nevím. Použije se to jenom jakoby u jedné jednotky, takže to je taky dobrý, že to nehodí třeba všechno. My to tady teda proběhneme, zabijeme ten těžký kumet, zničíme ho. Už jsem tady, abych tam docela jako hodil normální granáty. Přes tu zeď pěkně. To je hodně pozabíjí. Tak a já vemu nějaké, jsou tady nějací jako hodní na to, ne, úplně ne, bohužel.
Ale nechci používat ty s kulometem, pak bych to mohl přijít, to ani, že musím přeskočit, to je právě ono. Teď ho zabrat a teď se dostanu s ním sem. A zničím ten tank. Pěkně dozad to dá větší poškození, stejně jako do boku. A dozad největší samozřejmě. A to bude hodně pěkné. Teda by to začalo střílet, tak... Jo, to je naskriptovaný. No, si říkal, co se děje. A to bylo naskriptovaný. Tak teď se to stáhnu, aby nezabila pěchota normálně. Oni se jako sakujou ty Němci. By orders of Comrade Stalin, all who retreat are traitors to the motherland! Turn back and fight, damn you! Fire! They were warned! Now, attack! Deal with those machine guns, Commander! No jo. Frontal assault is suicide. Matička Rus, jak se stará o You své will roky. attack the German line, or you will die by my pistol. Now move! To by ten kulmečík to odmítnul a nezastřelil, tak zastřelí toho kulmečíka a pošli tam na něj náhradu. Že jo. Bylo by to, by se obáli a tak. Teď já můžu se Axel takhle vyloženě zbavit, by musel, kdyby ho zastřelit jeho vojáci tam jsou s ním. A řekl by, že by se to stalo jako nehoda třeba, že zabili nic nebo něco. Ne, tak by se to mohli vyhnout. Bych rád využil třeba i to dělo. Kde jakože sem bych ho schoval, protože ještě by se mohl hodit. Ale dostal jsem o hodně víc, o hodně větší populační limit. To se mi tady bude hodit. No, těžké kulmety, přes tudy to nepůjde, takže využijeme ten tady toho. Ať je to cokoliv. To vypadá, že by to mohlo jít. Nemají úplně dostřel, nemá úplně dostřel to dělo, ale není to daleko. Ty už bys jako mohl mít dostřel. Vy neříkejte, že nemá dostřel. Tak akorát umřete. To dělo tady schovám v tomhle, tam prostě pájí na to, koho můžu. To někdo útočil. Taky to přeskočte. Neběhejte nikudy úplně pryč, to bylo špatný. Nějaký minomet nebo nějaký dělo tam je. Máme nad minometem dělo, tady je dělo. Jste se nenaběhli nejlépe. A nějak ještě žijete. Taky který dobrý. Tam jsou další. No tak běžte tý zákopů. Seberte ten kulomet. Teď zabereme ještě to dělo, toho potřebuji, že bych zničil tohle. Jak si mi to všiml, že když mám takhle 6 takový normálně tam vojáků a když to dělo potřebuje 3, takže se z toho ty 3 dají pryč a do toho děla a ta jednotka zůstane do 3. Si nějak poblížím tady k tomu dalšímu kulometu.
Jo, teď bych jsem ještě docela hodil to dělo, takže to koukám. Takže tady má ještě i dalšího toho brněnce. To brněn je utopený jako temný, už bez děla. Ale pro dělo není vůbec žádný problém, jak můžete vidět. Nebude problém zničit ty pomečíky, zabít. Kde? Otočte se. Se o to snažím. Kde jsou ty jejich tanky? Tam má jedno. Říkali víc, že jich tady je, tady vidím jenom jeden tank. Teď bych mohl možná i prásnout do boku. Protože tam ta šance bude. Ale to je to slavní náměstí s těma, kde jsou ty sochy s těma dětma, jak si hrajou, to je taky jako hodně slavný, to Stalingrad. Děla nemají úplně jako dobrou, můžou na ně úplně dobře, ale nevadí to naštěstí. Jejich velitelství už je před námi, a ty asi utečou, skutku. Všimněte si, jak ta německá vejka neměla svastiku. Asi nechtějí nikoho naštvat. Ich kapituliere! Bitte, bitte! Gnade zeigen! Bitte! Já se zdávám, prosím, nestřílejte, prosím. This young lady is Anya Zelinsky. Tak, to byla první mise. První mise z té série, z té kampaně Company of Heroes 2. Tak doufám, že se vám to líbilo a doufám, že se tady nebyl nějaký problém se zvukem nebo s ničím jiným takovým. A teď se budu pokoušet to jakoby přinášet pokud možno každý týden, ale samozřejmě ne, jak jistě víte, ne vždycky na to mám čas, takže můžeme se zase někdy příště těšit na další Company of Heroes 2. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.